silný čeledín. Byli jednou jeden muž a žena. Zůstávali v roztrhané chaloupce a třeli bídu snouzí. Od božího rána do božího večera se museli plahočit za denním chlebem. Měli syna, říkali mu Honza. Rostl mnohem rychleji, nežli ostatní kluci. Takže za několik málo let byl z něho veliký, silný chlapík. Bodeť by ne, když od narození byl ustavičně hladový. A čím byl větší, tím víc mu chutnalo. Rodiče už nevěděli, co si počít. Utrhávali si od úst, jenom na syna pamatovali a ne a ne ho nasytit. Ke všemu doma nebyla pro něho práce. I rozhodl se Honza, že se pustí vandrem do světa a najde si něco takového, přičem by se pořádně najedl. A už příští den se rozloučil s rodiči a vydal se na cestu. Po dlouhém putování přišel jednou takhle k večeru ke kovárně. Byl unavený a měl hlad, že by polikal hřebíky. Ale bez práce nejsou koláče. Musel by si na ně vydělat. Tuho napadlo, že by kovář možná potřeboval silného pomocníka. Vešel tedy do kovárny a ptal se, jestli by tady pro něho neměli práci. Kováři přišel statný chlapík v hod, poněvadž mu tovariš zrovna odešel na vojnu. A tak ať Honza u něho zůstane. Kovář mu dal na najíst a vykázal mu komůrku na spaní. Ráno, když slunce stálo vysoko, volal kovář Honzu, aby se měl k dílu. Honza neslyšel. Kovář šel za ním do komůrky a ten jeho tovariš si tam chrápe, až se střecha málem nadzvedává a neprobudil by se, kdyby s ním mistr, jak se patří, nezatřásl. Ale teď hybaj do práce. Takového tovaryše, co dlouho spí, bych nemohl potřebovat. Když Honza přišel do kovárny, stál už mistr u kovadliny a veselé do ní bušil perlíkem. Dal Honzovi těžké kladivo, ať se pustí do roboty. Jenže z té roboty moc nebylo. Honza se rozmáchl, prudce kladivem udeřil a už byla kovadlina ta tam. Zabořila se devět loktů do země. No, tohohle se mistr polekal. Nechal všeho a běžel za ženou. Naříkal, že mu ten nový tovariš rozbije napadrť celou kovárnu. A mě v kuchyni a ve sklepě sní všecko, do posledního drobku, bědovala žena. Chvilku přemýšlela a pak povídá. Už to mám. Pošli ho do dračího lesa pro dřevěné uhlí. Draci si tam s ním poradí jedna dvě a my se ho zbavíme. A tak kovář poslal Honzu do dračího lesa. Naložil mu do vozu hromadu pytlů, aby přivezl co možná nejvíc uhlí. Pěknou forotu. Věřili, že se s Honzou už nikdy neschledají. Ale jak se podivili, když se k večeru vrátil a přivezl uhlí. Ani jeden pytel nechyběl. Všechny byly naplněné, až praskaly. Kovář se nesměle vyptával, co a jak bylo, Jestli snad nikoho v lese nezastihl, Honza odpověděl: Ale ano, pletli se mi tam pod nohy takový trpaslíci, s těmi jsem si v minutce poradil. Co se nepodařilo dneska, podaří se zítra, proto druhý den poslal kovář Honzu do dračího lesa znovu. Jakmile ho trpaslíci uviděli, rozprchli se a přivolali draky. Neboť těm patří les a trpaslíci jim tady museli pálit dřevěné uhlí. Za chvíli to povětřím zašumělo a zahučelo. Draci letěli přímo na Honzu. Jen se do něho pustit, ale Honzu z míry nevyvedli. S takovými strašidly, jako jste vy, budu hned hotov. Vytrhl ze země silný dub, rozháněl se s ním na všechny strany a srážel jednoho draka za druhým. Až je všechny pobyl. Sice ho draci důkladně podrápali, jenže moc si z toho nedělal. Naložil uhlí znova vrchovaté pytle a vracel se do kovárny ale už tady nechtěl zůstat, poněvadž věděl, že by kovářka na něm šetřila s jídlem. A tak vandroval dál, až přišel k jednomu bohatému sedlákovi. Ten zrovna hledal čeledína. Nesnad, že by ho tolik potřeboval, byl jenom veliký lenoch a k tomu náramný lakomec. Chtěl, aby ten, koho najde, za něho zastal všechnu práci. Proč by ne? Tohle bude pro Honzu maličkost. Jenže, nežli si plácli, musel sedlák Honzovi slíbit, že mu ke snídani bude každý den dávat bochník chleba a k obědu půl pytle brambor. Sedlák slovo dodržel, ovšem Honza pořád neměl dost. Hlad se mu v břiše ustavičně roztahoval jako milost pán. Přesto hon zapracoval, jak se zavázal, bacovíc. co víc, zakrátko tu neměl do čeho píchnout. Sedlák si práci pro něho musel vymýšlet a tak ho jednou poslal do lesa. Měl tam vykácet několik jiter vysokých stromů. Tohle mu bude trvat hezky dlouho, pomyslel si sedlák. Když se však odpoledne přišel na něj podívat, vidí, že Honza už všechny stromy pokácel a naházel na hromadu. Tehdy dostal sedlák ze svého silného čeledína strach a špekuloval, jak by se ho zbavil sousední vesnici byl veliký dvůr a v tom dvoře zlý správce, učiněný kruťas. Z lidí by snad kůži zaživa sedřel. Každý den dával svým čeledínům notný díl práce. A kdo s ní byl hotov poslední, toho neminul pořádný výprask. A k tomuhle správci šel sedlák a nabídl mu svého silného čeledína. No, toho by správce právě teď potřeboval, žně přede dveřmi. Když slyšel, jakou má Honza sílu, zaradoval se a uchechtl pod vousy. Já ti dám zabrat, máš se nač těšit. Honza se u něho zavázal na celý rok, mzdu na penězích nežádal mu stačí, když dostane najíst tolik, co sní. A ještě něco si vymínil, aby po uplynutí roku směl dát správci pohlavek. No tohle bylo něco pro správce. Dostan za čeledína takového hlupáka, který nechce žádné peníze. Mnul si ruce a že po roce dostane pohlavek s tím si nedělal nejmenší starost. Honza měl nejdřív posekat ječmen. Správce mu přidělil veliké pole, dobrých 50-60 jiter, a myslel si, že má Honza pár týdnů co dělat. Ale Honza si pořídil obrovskou kosu a místo brousku si vzal kleště. Když se kosa otupila, jaké štráchy sní, Prostě z ní kus s kleštěmi uštípl a sekal dál. A tak požal celé velké pole za jeden jediný den. Požních se mělo svážet z lesa dříví. Ostatní čeledí nové nemohli Honzu ani vystát, protože byl tak silný a práce mu šla od ruky i chtěli mu provést nějakou lotrovinku. Ať se pán na něj dopálí a Honza, ať okusí, jak chutná výprask. Jednou večer rozebrali Honzovi vůz a jednotlivé části schovali po dvoře, kde se dalo. Časně ráno, potom zapřáhli a vyjeli. Předtím sice Honzu vzbudili, jenže on si vždycky rád pospal a k vstávání se nikterak neměl. Teprve když voli hladem bučeli, vyskočil a nakrmil je. Chce je zapřáhnout. Vůz nikde. Hned se dovtípil, všechny části shledal. Vůz klidně složil a snotným spožděním vyjel taky do lesa. Tam už měli čeledíni vozy málem naložené. Honza se usmál, chytil strom, vytrhl ho i z kořeny a hodil na svůj vůz. Stejně druhý, třetí, když ho tak nové pozorovali, padla na ně hrůza. S tím nechceme mít nic společného, radši se odtud vytraťme. Zapráskali byčem a unížděli, až si voli mohli polámat nohy. Ve dvoře pak správci vypravovali, jak honza v lese řádí. Teď se polekal i zprávce, nařídil Zavřete vrata, aby se nedostal do dvora. Netrvalo nijak dlouho a honza už je s fůrou dřeva tady. Diví se Vrata zavřená zabouchal. Nikdo mu neotvírá. I jaké caviky. Vypřáhl voli a hub s jedním volem přes vrata. Hub s druhým volem. Potom přehodil přes vrata vůz. A nakonec přelezl sám. Správce stál na dvoře a koukal se na nový Honzův kousek. Zlost v něm jen jen hrála. No, teď se něčeho dočkáme, těšili se čeledínové. Honza si smlsne na výprasku, ale nedočkali se. Správce si netroufal na hlas ani zahubovat. Takový strach měl ze silného čeledína. Kež by se ho nějak zbavil, ale s Honzou nehnul. A tak konečně vypršel rok. Honza teď žádal, co si vymínil. Je zle, uvědomil si správce a celý se rozklepal. Jak tomu pohlavku uniknout? Snad nejlepším bude schovat se v zámku a zatarasit hlavní vchod i všecky dveře. Marně bral Honza u brány za kliku. Bylo zamčeno. Hm, co to bylo pro něj? Takováhle hra na schovávanou. Našel si na dvoře pořádný špalek. Stačil jeden úder, a brána se poroučela. Honza vešel do zámku, špalkem klep klep a jedny dveře za druhými se rozletěly. V posledním pokoji se krčil správce. Pro boha, ať mu jen Honza ten pohlavek odpustí, že by mu dal jinou odměnu. A správce prosil a prosil. Honza se zamyslel a rozhodl se. Žádá tolik hrachu, kolik ho najednou odnese. Správce si oddychl. Ten čeledín je přece jen hlupák, když nechce víc. Honza stáhl v zámku ze všech postelí prostě radla a jedno na druhé namazoval. No, měl pěkný obrovský ranec. Šel s ním do stodoly a začal mlátit za jeden den vymlátil celou roční sklizeň. Potom všechen hrách nasypal do toho svého rance a přehodil si ho jako by nic přes rameno. No to tak, nechat si před nosem fouknout všechen hrách. Rozhorloval se správce, když se díval z okna, jak Honza odchází. Křikl na čeledíny. Puste ven toho velikého bíka. Honza viděl, jak se na něho řítí funící bík. A leda prohodil. S tímhle telátkem si rychle poradím. Chytil ho za rohy a hodil si ho na ranec s hrachem. No, hrách s hovězím, to si dám líbit. A s dalším nákladem šel klidně dál přes dvůr. Ale správce se pořád nevzdával. Kázal, ať pustí divokého kance. Když Honza viděl, jak se kanec za ním žene, zaradoval se. Co ho vězí? Vepřové se líp hodí k hrachu. A popadl kance a přihodil ho k bíkovi. Co teď správci zbývalo? Nemohl nic jiného, nežli zavřít vrata. Jenomže ani tohle nepomohlo. Honza jenom jednou rukou sáhl po vratech, vytrhl je a naložil si je úplně na vrch. A jak odcházel a pranic přitom nedbal na rozlíceného správce, spokojeně si pobrukoval. Mám já to štěstí. Navíc jsem dostal ještě kus dřeva. Teď si můžu zatopit a Uvařit oběť.